Je libo francouzština, nebo třeba němčina či angličtina, anebo jste se zamilovali do Itálie, často tam cestujete a rádi byste mluvili italsky? Ať tak či tak hovořit jinou řečí i rozumět jejím specifikům vás naučí v tomto vzdělávacím a informačním centru ve Štefánikově ulici v Praze 5. Na jeden aktuálně probíhající kurz jsme se byli podívat s naší kamerou. Pracujeme v malých skupinkách, to znamená, že máme kurzy od pěti účastníků maximálně do deseti, tak aby samozřejmě ten jejich roz rozvoj v jazyce byl co nejefektivnější. Jedna lekce trvá 90 minut, Kurs je rozdělený na dvě pololetí a vedou její lektoři čeští i rodilí mluvčí. Jedním z nich je Doméniko, který vyučuje italštinu. Studenti jsou motivováni hlavně tím, že často naštěvují Itálii, ať už je to dovolená v létě či v zimě. Proto se chtějí v tomto jazyce zdokonalovat. Je to tedy záležitost komunikační a během posledních tří let studentů stále přibývá. Kurzy máme zařízené tak, aby byly prostě to znamená, vždycky na začátku toho nového pololetí studenti projdou pohovorem nebo testem, záleží na tom, jaký je to jazyk, a jsou zařazeni do skupiny, která nejlépe odpovídá té jejich úrovni. Na kurzech se učí nejen samotný jazyk. Studenti zde díky nim poznávají i jiné kultury. Cena je zde přívětivější než v jazykových školách, a to díky podpoře městské části. Jedna lekce výjde na 170 korun. Nikdy určitě člověk neumí všechny jazyky, které by si přál umět. Takže komunikace je vět Vůle. Když nebudete chtít, nedomluvíte se ani ve svém rodném jazyce. Velký zájem byl loni zejména o angličtinu. Stále vyšší je však i o jazyky další, včetně češtiny pro cizince. Letos tak přibývají nově dva. Španělština a ruština. Lenka Castillo, Televize Praha.